Čericha byl a úplně zcela byl ten finanční systém. Pravděpodobně se k němu dostaneme a některé další věci. Takže já bych poprosil, kdyby kdokoliv z vás, čímkoliv z vás, čímkoliv zahájil tuto, řekněme, rozpravu. Takže? Ano, vážený pán psáčku, tam radí. Já jsem se chtěl zeptat, nebo spíš bych chtěl požádat vás o vysvětlení ohledně toho, jak je to s Darwinovou teorií, protože to mě docela zajímá a to ještě jednou. S Darwinovou teorií. S Darwinovou teorií. Darwinova teorie je teorie, která zlomila moc církve. Budiš je za to nesmonalá chvála. Není to tím, že by jsme byli v rozporu s tím stvořením. I tady jsem naznačil, že v podstatě obojí je pravdou. Ale s tím, že tenkrát se to bralo jako naprosto dané, neměné a jednou provždy utvořené. Svět vzniknul před 6000 lety a za 6000 let zanikne podle výkladu tehdejší Bible. Darwinova teorie přišla s tím, že Země je nesrovnatelně starší, že nejenom miliony, ale miliardy let už existuje. Otevřela pohled. To, co nemohla, bylo pochopení celkového vývoje. Je evidentní, když se podíváte na lidskou buňku, konec konců na jakoukoliv buňku, a na složitost byť jenom toho DNA, o kterém jsme tady mluvili, že něco podobného nemohlo vzniknout náhodou. Náhoda, kterou propočítali matematici, je tak obrovská, že se dá tvrdit s naprostou jistotou, že něco takového se stát nemohlo. A tedy tady chybí onen element, který by tu Darwinovou teorii doplnil o tom, co to vlastně se tenkrát dělo a skutečně stalo. Takže já to chápu tak, že Darwinová teorie je jenom kouskem poznání, ale opravdu jenom kouskem. Darwinovou teorii můžu přijmout nebo zavrhnout, ale i v tom jednom, i v tom druhém případě dělám chybu, protože zavrhuju nebo přijímám jenom kousíček pravdy. Musím se na to podívat jako celek. Tudíž budíš sláva nesmrtelná panu Darwinovi, ale nejenom chlebem živ je člověk, musí mít i nějaké ideje, to znamená i jeho teorie není celistvá, není komplexní, ale své odvedla. Já nevím, co bych tomu dál asi tak řekl. Máte-li vy, teď jsme v rozpravě, nějakou poznámku, tak mi to, nebo mě, nám všem to řekněte, můžeme se o to obohatit. Ta jeho teorie má právě mezeru v tom, že on říká, že se člověk jako vyvinul z opice, ale údajně právě on pomíná tu skutečnost, že snad podle zase nějakých teorií tady právě dole byla nějaká katastrofa nebo zemětřesení a ty civilizace nebo ty lidi, kteří tady žili, se roztrusili do všemožných koutů světa a začali vlastně postupně zase od těch jednotek dál. Vlastně ty jejich kostry tak dál jsou rozložený na různých částech země a vlastně jakoby si myslel, že ten člověk měl ten vývoj postupný právě z té opice, ale to jsou právě ty lidi, kteří už tady kdysi byli nebo možná žili a začali vlastně zase od těch jednotek zase znova se vyvíjet, jo? Jestli to říkám aspoň nepřesně. Dobře, když pomineme to, co jsem teď říkal a jdeme víc do hloubky, tak zjišťujeme jednu skutečnost. Existuje, říká se tomu, strom života. Je to hlavní vývojový trend. Ten strom života znamená, zůstanu jenom u člověka pro jednoduchost,
jsou z něj odkloněny větve jednotlivých primátů. Tyto větve, dneska už je to dokázané, jsou odklonem, to znamená, nejsou to naši předkové a nikdy nebyli. Je to odklon. My jsme byli člověkem vždycky. Otázkou je, jak jsme vypadali. To není chybějící článek, to je skutečně chybějící poznání celého našeho vývoje. Vtip je v tom, že tyhle ty odklony jsou takzvaně zatvrdlí. Vy naleznete daleko snáž tyhle ty odklony, než to, tu hlavní linii. Přesto se to skutečně stalo. Před 4 miliony let se nalezl člověk v Etiopii, který byl už člověkem. Byl to takový šok, že vědci to zkoumali dlouhých 15 let. Nebyli schopni pochopit, že něco takového se skutečně stalo. Ten člověk vypadal jako my, a měl o něco menší mozkovnu, ale chodil normálně příjmeně a byl nám velmi silně podoben. Znovu říkám, před 4 miliony let, kdy tyhle ty odpadlé věci, větve vypadaly úplně nelidsky, vypadaly to jako zvířata, nebo spíš to byly zvířata než lidé. Bylo to vědecky prokázáno, že tento člověk skutečně existoval a že veškeré tyhle ty větve se od něj odklonily. Mám to na webu, nejenom já, samozřejmě je to na různých větech, mluví o tom i onen Emil Páleš a zdá se, že skutečný vývoj člověka jako takovýho my prakticky neznáme. Neandertálci nebyli naši předkové, ale ani všichni ostatní. Tím nevylučuju, že bychom se s nimi nemohli míchat, křížit. Ale co z toho bylo poté, já nevím, osel i jak se jmenuje ten druhý, kůň, se můžou křížit a vzniká z toho mula a mezek. No. Ale to jsou poslední a dál se křížit nemůžou. Ano, prosím. My to ale pořád ještě nazíráme, ta uvaha je v té Pavel Nazar-Simon. V té vývojové linii, jo. Možná, že ten náš pohled na ten vývoj, že to je jenom sled časových událostí, je jako mylný, protože pokud jste to i vy nazíral z toho astrálu, nebo z té myšlenky jako informace, no. Tak by docela bylo klidně možné, že náš jako duch, jako člověka, se může promítnout do kterékoliv doby, kde je ho zrovna potřeba, jo. Jakmile to ta myšlenková, jako ta podstata vyžaduje, tak on se může promítnout zde v tomto století, za 100 let později, 1000 let dopředu, a když jestli tam byla nějaká potřeba, buď toho ducha samotného, toho člověka, nebo ty situace na té zemi, že tam byl nutný ten živočišný druh, aby se tam objevil, tak on se tam prostě promítnul. On tam potom klidně další miliardy let nemusel být a znovu se promítnul. Víte, jo, já jsem mi chtěl zacházet až do takových podrobností. Vy mě do toho vlastně tlačíte. No, já jsem to chtěl tak nějak, aby to bylo srozumitelné i lidem, kteří nejsou až tak fundovaní, jako třeba vy. Já jsem fundovaný. No dobře, ale není vždycky možné rozebírat všechno do detailu. Takže je samozřejmě to, že člověk je tvořen duchem, duší a tělem. Jsou to 3 složky. Křesťanství ducha jako takového víceméně škrtlo. Teď se na tom nebudeme to dál rozvíjet, zůstaňme třeba u té terminologie křesťanství. Takže ta naše duše skutečně má možnost průniku do určitých uskupení. To je pravda. Ale k tomu, aby člověk jako takovej se vyvíjel, aby procházel něčím, musí se sem vtělit na tu zemi, do té hmotnosti a tady se učit. Vemte si to tak, že je to velice podobné
tomu, když se učíte v autoškole. Můžete se teoreticky naučit cokoliv. Jestli si ale za ten volant nesednete a tím autem se nenaučíte jezdit, tak je vám to houby platný. Vy musíte skutečně fyzicky do toho auta sednout a naučit se jezdit. Takže teoreticky můžeme cokoliv, můžeme z těch vyšších stupňů i se promítat dolů. To všechno je možné, ale my musíme mít skutečně skutečnost zažití toho, co jsme a čím jsme. My vlastně se kotvíme v té hmotnosti a svým duchem nebo duší, podle toho, jak to budeme nazývat, se rozvíjíme a jsme schopni potom pojmout daleko větší prostor nebo objem tohohle. Já jsem to takhle až nezmiňoval, ale důvodem je to, co jsem říkal, nechtěl jsem zacházet až do takových podrobností. Možná, že jsem udělal chybu, já nevím, ale prostě tak jsem to udělal. Ano. Jestli můžu, pane Mareš, navázat otázkou na to, jak se díváte vlastně na průnik archetypů lidí a situaci jako v daném čase? S tím se hodně lidí teď setkává, že prostě potkáte člověka a naskočí vám obrazy z dějin. Myslíte si, že to má určitý význam třeba v dnešní době? Já například nedávno jsem potkala člověka, který mi připomíná úplně věrohodně Klasimoda, jestli znáte chrám Matky Boží z Paříže, a automaticky mi naskočí obraz vlastně té revoluce. Vy mě trošku tančíte do ezoteriky, já jsem se tomu trochu chtěl vyhnout, ale budiš. Musíte si uvědomit, že my jsme tady ve hmotnosti. Člověk žije, no řekněme, 70 let, ale když máme tu hmotnost a 70 let v astralitě, je to astralita, je to asi 1/3 toho, co my žijeme ve hmotnosti, ale pouze v té části astrality, kterou my, nebo křesťané, nazývají očistce. To je ta spodní část. Takže dejme tomu, že řekneme, že je to 20 let. Ale celková otočka k tomu, než se ten člověk znovu vtělí, může představovat několik set let. Může to být 500 let, může to být víc, může to být míň. V současné době je to značně sníženo. A to díky tomu zvláštnosti v dějinách. My tady totiž prožíváme vrchol materialismu, kde ty věci vrcholí a spousta bytostí lidského typu, tímto neprošli a museli čekat dlouhé eony věků, než se naskytla tato příležitost. Proto i proto je na Zemi tolik obyvatel. To se postupně bude snižovat. My máme teď snad, já nevím přesně kolik je nás miliard, ale kolik je nás miliard? Asi sedm, no. Ale ta země by samozřejmě uživila i mnohem víc, uživila by třeba i 15 miliard, ale ona je nemůže uživit ani těch 7, protože my se tady počínáme jako blázni na tom, ale ta celková, ten celkový počet se sníží, takže ta otočka je potom mnohem delší. To vtělení je ale nezbytně nutné. Já bych se ještě chtěl vrátit k jedné věci, co jsme tady probírali s kolegou z Chebu. Já jsem si to tady dokonce nakreslil, abyste pochopili, jak hodně jsme v omylu. Tyhle ty věci, o kterých teď budu mluvit, jsou víceméně staženy nejenom mnou, ale i mnohem moudřejšími lidmi z vyšších sfér. Celý systém hmoty je založen na vlnění, ne na pevných částicích. Takže my, kde to tady máme? Momento. My v současné době hledáme takzvaný
Higgsonův boson. Jedná se o částici, o níž se domníváme, že by mohla být základem veškerých hmotných projevů. Neznám větší pitomost. To je stejná hloupost, jako jsme hledali atom, hledali jsme proton, elektron a další atom, který už známe, kvarky a další, a nikam nás to nevede. My jsme nepochopili strukturu hmoty. Mezi námi je člověk, který je vzdělaný elektrotechnickou průmyslovkou. Může mi potvrdit to, co teď vám řeknu. Nikdo neví, jak proudí, jak se předává elektrická energie, jak proudí elektronové vodiči. Jasno, mám pravdu nebo ne? Je to tak, že nás na fakultě učili, že vlastně nevíme, co to ten elektrický proud je, jak to vlastně funguje. Ale umíme to spočítat, ale nevíme to. Tak, umíme to spočítat a nevíme, jak to vůbec funguje. Takhle to víme ze spousta jinýma věcma. Takže, jak funguje vlnění? Jeden z velkých parametrů, na kterých my se odvoláváme, je frekvence. Tady jsou vlnky na moři nebo na vodní hladině. Je to rozhraní mezi vodou a vzduchem. Jsou tam vlnky. A vrcholy těch vlnek my říkáme frekvence. Pitomost. Frekvence, to je sice taky, ale my počítáme s průměrem těch vln, které jsou skutečně v daném prostředí. Tohle je rozdíl prostředí. My musíme tu vlnu počítat v tom prostředí, v něž se vyskytuje. Ta vlna tvoří tubus. Ten tubus se otáčí. Tady vidíte směr otáčení dolů, to samé tady. To znamená, ve styku jsou proti sobě, jsou fázově posunuty. Proto se vlastně vytvářejí ty vlnky nahoře. Surfař běží nebo jede po té vlně podál. To znamená, on vlastně jede po tom tubusu té vlny. My neznáme výšku tubusu, my neznáme průběh toho tubusu, my neznáme rychlost projedení v tom tubusu, my neznáme spoustu věcí, ale bijeme se, protože rozumíme hmotě. Na tom je založený veškerý elektrony, které běhají kolem jádra. A my tomu nerozumíme. My vůbec nechápeme, co to ta vlna vlastně ve skutečnosti je. To jsou jenom základní informace, které jsou potřeby k tomu, aby jsme vůbec něco mohli dát dohromady. Jenom vám chci upozornit na to, že naše myšlení se obírá chybným směrem. My máme pořád potřebu něco vytvářet ve hmotě. My nechápeme, že ta hmota vznikla jako důsledek úplně něco jiného. Já jsem tady psal informace, energie, hmota. Tedy ta hmota vznikla z energie, z vln, ne obráceně. My máme tendenci všechno stavět do hmoty. To je tak na okraj, takže to jsem vám tady chtěl říct, protože jsem to tady nekreslil, ukazoval jsem to lidem a lidé, kteří se zabývají vlnama a vlněním, mi to potvrdí. Mám pravdu, Jirku? No, tento pan jenom kejve hlavou, no, takže je to tak, no. Nebudeme ho obtěžovat dál. Takže to jsme na tomhle tam. Další? Ano, no byste zvedli. Ne, tak možná jenom otázku, mě vždycky napadají při diskuzi jakoby spousta jiných otázek, než jsem měl předtím, ale mě napadla právě z toho autoškolu otázka, vy jste říkali, že jsme tady, abychom se jakoby něco učili, že jo? No. Z té astrality myšlenky a mluví, kde jsme a za nějaký čas se vrátíme zpátky. Je ze mě vlastně jediný místo. Pardon, jako ve vesmíru, kde se tohle učí, jakoby, nebo jsou jiný místa, třeba co si myslíte o plejádách, jako o souhvězdí? Tak, když se podíváte na vesmír jako takovej, byli bychom příliš pyšní na to, aby jsme o sobě mohli prohlásit, že jsme jediný. To snad ani není možné, pokud se podíváte
na to, jak vesmír je veliký. Samozřejmě, že nejsme jediní. Problém je v něčem jiném. Mnozí lidé se domnívají, že jsou tady úplně a těhleti. Vtip je v tom, že k tomu, aby jsme mohli projít, to musíme udělat my. Konec konců ve škole je mnoho tříd. Přesto se ty třídy neovlivňují. A ani nemůžou ovlivňovat, protože každá třída se učí sama o sobě věci, které potřebuje. Obdobně je to ve vesmíru a obdobně je to i s námi. Je dokonce možné, jak jsem tady kreslil ten návrat, že my se nemusíme vrátit na Zemi, anebo jsme se mohli vrátit z jiné planety. Ale ty planety jsou dostatečně od sebe vzdáleny a je jich dostatečně málo na to, aby jsme se ovlivňovali. Konec konců, počítejte se mnou, jenom čistě matematicky. Země existuje plus minus 4,5 miliardy let. V době, kdy vyšel život z oceánu, to bylo 500 milionů let, tedy půl miliardy. Když to dám na časovou osu, 9 desetin jsme byli pustou zemí a jenom jeden kousek z těch 1/9 je doba, kdy tady existuje na Zemi život, kdy ta Země není pustá. Ten život existoval samozřejmě dřív, ale v oceánech. Když se podíváte na to, jak dlouho existuje člověk, mluvil jsem o tom, že tady existuje před 4 miliony let. Pokud přijmeme tezi Atlantidy, tak to můžeme prodloužit o několik set let, aby jsme se dostali k člověku, který je víceméně nám podoben, ale zase ne tolik. V tom celkovém průběhu je to relativně málo. Podle věrohodných údajů život na Zemi skončí někdy v roce 5 až 7 tisíc let po Kristu. Proč to zatím jako nechci rozvěřovat, protože to je opravdu na dlouhou diskuzi a ty důkazy nám se zdají nejednoznačné. Ať tak nebo onak, my přejdeme do vyšších sfér, do té astrality. Lidstvo nezaniká, přichází do vyšších stupňů. Když to vemu zpátky, tak jak dlouho tady asi jsme, v tom inteligentním způsobu, kde bychom se mohli nějakým způsobem ovlivňovat, ať je to 20 tisíc let, 30 tisíc, celkový doby Země, zanedbatelná část. Přeprava pomocí hmotných věcí je nemyslitelná. Kdyby jenom na Proximu Centauri, která je naší nejbližší hvězdou, bychom letěli světelným paprskem přes 4 roky, světelným paprskem, že to rychlost nedosáhneme, je evidentní. Tudíž by to bylo neuvěřitelně dlouho. Ale my máme jinou možnost, my se tam můžeme přepravovat v astralitě. Takže zdá se, že to vypadá tak, že v naší mléčné dráze, v naší galaxii, existují. A teď údaje se různí. Buď 7 center, nebo 7x 7, tedy 49 center, kde existuje člověk. Prosím. Souhlasím s vámi, že lidstvo zřejmě přejde do ty astrality, ale v tom případě, když uvažujeme, že nebudeme, že pokud my jako lidstvo budeme cítit potřebu se někde realizovat, dejme tomu znovu získat tu zkušenost v hmotě někde, tak pro nás přece není problém si vytvořit novou galaxii, novou zemi, znovu to rozjet. To mě vždycky fascinuje, jak se operuje těmi čísly 400 miliard let a podobně. Je to něco tak nepředstavitelného. A třeba tou mojí vírou v tyhle výpočty docela otřásly ty nedávné pohyby, ty trhliny třeba v tom podél Rudého moře, jo, jak to tam měří. Prostě my jsme si vždycky představovali, že to je proces, který musí trvat, já nevím, miliony let, než se ty desky o kousek pohnou a najednou šup, je to tam prostě z roku, jako z roku na rok, jo, je to tam. A mně to přijde, že úplně podobně se to možná děje. Prostě nevím, já jsem z toho dost vždycky, jako jsem skeptický k těmhletěm výpočtům, že by to muselo trvat tak strašně dlouho, protože to jsou výpočty, já nevím, no je to
uvažujme tak, že prostě to lidstvo jako takový skutečně je jako spíš, jsou to ty duchovní bytosti, duchovní, jo. A pro ty duchovní bytosti, pokud se rozhodnou něco někde realizovat a rozhodnou se, že by bylo dobré se realizovat ve hmotě, tak si můžou tu hmotu stvořit za relativně prostě krátkou dobu. Jo, že tady se nám to může jako zdát jako nějaký, když to budeme nazývat tím časovým vývojem, tak nám to bude připadat, že to muselo trvat neskutečně dlouho, než to někam dospělo. Ale myslím si, že to vůbec nemusela být pravda. Ne, já s vámi souhlasím. Problém je v něčem jiném. Problém je v tom, že si musíte uvědomit, že člověk, aby něco pochopil, tak potřebuje přirovnání. Takže já tyto věci nebo ty příklady dávám k tomu, aby ten člověk se v tom, nebo my všichni, dokázal orientovat. Vy jdete jakoby půl kroku nebo krok před tím, co tady vykládám. Já s vámi nejsem v rozporu. Takže ten čas, jak jsem mluvil třeba o tom času Kairos, je právě časem, který je úplně jiný, než ten čas, který je Kairos plus Chronos. Takže i tohleto samo o sobě ukazuje, že my lidé můžeme mít ten čas mnohem delší, než ve skutečnosti mají ti, kteří co si tvoří. To všechno je pravda. A to, co jsem tady říkal třeba, že v tom mléčných drázích je 7 nebo 7x7, to je 49 těch centrů, je zase jenom odhad. Je to na základě jistých věmů lidí nebo bytostí, kteří jsou schopni se na to naladit. Ale ani oni netvrdí, že to je 100%. I oni přicházejí s tím, co říkáte i vy, ale tak jako dál jsem už nešel, že skutečně i lidé, kteří se potom dostanou výš, jestli se budeme jmenovat lidi nebo nějak jinak, to už je celkem jedno, budeme schopni tvořit ve hmotě. K tomu jsme vlastně předurčeni. My jsme vlastně tvůrci, kteří nějakým způsobem s tím budou pracovat. My jsme v okamžiku, kdy si uvědomujeme sami sebe, vstoupili na úroveň hmoty. To není samoúčelný. Žádný ten tvor, ani anděl, archanděl nebo další, se neuvědomovali v době, kdy byli na hmotné prošině. To má svůj hluboký význam tohleto, takže my jsme vlastně jakoby tvůrci, nebo budoucí tvůrci, kteří budou skutečně, ano, vytvářet celý světy, možná galaxie, možná i vesmír, ale jsme někde jinde. My jsme teď ve stavu, že si tady na Zemi musíme udělat pořádek. Takže to je ono, no. Dobře jste se vrátil k tomu, co vás teď jako nejvíc zajímá, a to je právě ta demokracie, jo, o který mluvíte, protože teď je pro nás aktuální. Možná, že to je zrovna ten úkol, pro který jsme se tu jako lidský bytosti realizovali, my, jak tady sedíme právě teď, jo. Jo, to co se tu od nás očekává. Na kterým je 100 lidí. To samozřejmě teď neodpovídá. Tady je jeden člověk, který má seznam a který se všech těch 100 lidí zeptá, koho ty lidi chtějí ze svého středu. Oni zvolí svého zástupce, svého. Všechny strany, co tady jsou, navrhují nám, aby jsme vyvolili jejich zástupce. Tady ta volba musí padnout na lidi automaticky, kteří mají důvěru lidí. A teď se ptám, komu asi budeme důvěřovat? Lumpovi, lotrovi, podvodníkovi, člověku, kterého neznám, nebo člověku, o kterém pochybuji? Já nevím, jak vy, ale já osobně člověku, který mi něco říká, byť tak nebo onak, ale aspoň nějak, to znamená, že z těch 100 lidí to určitě bude nadprůměrný člověk. Nemusí být nejlepší, to není potřeba, ale určitě lepší než ostatní ten průměr. Ale určitě tam nebude lotr a podvodník, zloděj a vrah. Což v současné době nemůžu zaručit volbou, která tady existuje. Dál, z těchto 100 lidí potom se ten zvolený sejde s dalšími 10, z nich je zvolen zase, se můžou
popovídat a můžou si říct co a jak. Obdobným způsobem ten, o němž se domnívají, že je ten nejlepší. Matematicky je to jasný 5 kol a jsme počtu jenom několika set lidí, z níž se můžou vytvořit centrální orgány. Emoční inteligence je inteligence nad emocemi. To není to, že někdo se rozčilí a podobně. To je taková inteligence, která způsobí to, že ten dotyčný má tyto věci pod kontrolou. A tedy vlastně je to, když to vemu úplně natvrdo, moudrostní inteligence. Můžeme to všechno pojistit testama inteligence, ty emoční. Můžeme to pojistit třeba takovým hloupým zařízením, jako je detektor lži, kdy vlastně ten člověk na tom detektoru lži mi jednoznačně řekne, jestli bude krást, podvádět, brát úplatky, nebo zase se ho zeptám obráceně a zjistím, že on bude dělat všechno nejlepší pro ty druhý lidi, protože to má prostě, jako já řeknu na tvrdo, popisu práce. On prostě nemůže být jiný. On tím prostě žije, on chce dělat dobro pro ty druhý. Proč by ho nepoužil, nevyužil? Proč bych mu nedal šanci, aby to dělal? Tudíž vlastně my máme šanci dostat tyto odpovědné lidi do prostředí. Ano. Ty lidi jsou volení teda v tomhle systému, když jich teda 10 se rád dohromady jednoho zvolí a zvolí další, pak si popovídají z toho dalšího středu, v tom dalším kole vyberou dalšího, když se ty lidi vůbec neznají. Já si prostě vybereme tady jednoho člověka a z druhé strany tady si vyberu jednoho člověka, který vůbec se neznají. A teď počítej to se mnou. A v nějakým krátkým času... Moment. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, desátý blbot. Znám jenom jejich tváře, jejich podvodný úsměvy. Znám je ani náhodou. V druhém kole, po těchto stech lidech, ty lidé se většinou ještě mezi sebou znají natolik, že můžou odpovědně říct, kde je kdo, protože pokud ten člověk je dobrý, tak je znám nejenom ve své vesnici, nebo obvykle nebývá jenom ve své vesnici. Tudíž ještě ve druhém kole mám šanci, abych volil někoho, koho znám. Všechno je blbě, všechno jsem udělal blbě, zvolil jsem úplně blbě lidi. Může se to stát, je to nepravděpodobné, ale může se to stát. Máme pojistky, kterýkoliv kruh, který ho volí, ho může kdykoliv odvolat, kdykoliv. Kdokoliv postoupí nahoru, je se stoupajícím stavem víc a víc trestně odpovědný. Pepík, Franta, může něco na obci ukrást, já ho za to napomenu. Bude-li vzdovaný v tomto prvním kole, tak dostane pěkný plastr, anebo dokonce z toho vypadne. Udělali to poslanec, no pozdrav pánu, ten z kriminálu nevylezl. Ale je nemyslitelný, aby prezident této země krát rozkrádal a kupčil ze státem. Naprosto nemyslitelné. A budou ti kvalitní lidé chtít i do takové politiky? Na politiku, já vás jenom odpovím tady krátce. Se ve starověku studovalo celý život. Myslíte, že takové nečas na něco studoval? To je moje odpověď. Prosím, kdo byl? Já jsem chtěl odpovědět ještě tomu pánovi, co se ptal na to, že se ty lidi neznají. Je potřeba si uvědomit to, že když nás, u nás se to v baráku stalo, když jsme prostě vybrali ty lidi do toho představenstva, tak jsem taky odpovědný za to, že jsem ho tam vybral. A sapra jsem si rozmyslel, koho jsem tam vybral. Protože vím, že on bude rozhodovat o věcech, o kterých já už nemám ani šajnu. To je moje odpovědnost, že já jsem toho člověka tam zvolil. Takže jestliže si z těch 10 vyberu někoho, který má postoupit dál, tak si těch 10 musí být sapra odpovědných na to, aby věděli, že ten bude v dalších kolech volit někoho dalšího. To je strašná odpovědnost. A když já bych takovýhle člověka vybral, tak se tam s nima budu bavit prostě tak dlouho, než přijdu na to, kterýho z nich teda na to mám. Právě to je potom proces, protože volby máte v krátkém sledu, tak jak vypadají teď, jsou v krátkém časovém sledu, to je během 2 dnů, že máte pravdu, že neznáte, vy máte volbu buď volit, anebo nevolit.
No, to by zatím tu volbu, jakoby. A nebo volit toho nejmenší zvolení. Udělejme to jinak. Máme dva typy voleb. Volby současné a volby, které teď navrhuju já. Které jsou vám bližší? Mně jsou bližší to, co říkáte vy, ale já to chápu jako dlouhodobý proces. To znamená, že to nejsou jakoby volby, ale že to je v podstatě jako proud, jako řeka. Že to nejsou volby v nějakých termínech, ale to prostě... Já se zeptám jinak. Co je slovo volba? Budu volit mezi našimi, protože znám. Skutečný volby, proběhám v tom prvním kole dole. Mezi lidmi, který znám. Mezi Frantou, Pepíkem, Tondou, Jirko. Ty, které znám. Tyhle ty neznám vůbec nikoho. Jo. To nejsou volby, to je zneužitý slovo. Rozumím tomu, že v podstatě my to chápeme v nějakém časovém ohledu, že my jednou za 4 roky někam jdeme volit a tohle je proces kontinuální v podstatě. Ale... Jak jste říkal, nahoru dolů odvolatelný a zase... Všude je odvolatelný. Protože i s tím poznáváním, že samozřejmě někdo má jakoby dobrou reputaci, ale když se sejdou ty jakoby lidi pohromadě a teď se jakoby mezi sebou vybírají, jak se může stát, že se neznají, když se budou chtít chvilku poznat, aby vybrali, kdo z nich jakoby půjde do toho dalšího kola, tak nějaký čas to trvá a nebo to tyhle všechny věci na různých místech proběhnou nějakým krátkým sledu, podle mě. Teoreticky už to není to pravda a nestane se to, ale teoreticky. Ty lidi by se znali jenom v tom prvním kole a v druhém, třetím, čtvrtém a pátém kole se nezná mezi sebou vůbec nikdo. Říkám čistě teoreticky. Je tato volba lepší než současná volba, nebo ne? No tak asi, když znáte minimálně ten základ, tak to máme možnost. A dejme šanci těm, kteří touto volbou projdou, aby přišli ještě na něco lepšího. Já jsem, nejsem nejmoudřejší, nejchytřejší. Já jsem s tímto přišel jako s nejlepším možným řešením. Ale přede mnou přišli jiní a po mně přijdou zase jiní. Udělejme první krok. Na to jsme tady. Udělejme první krok k tomu, aby se nastavili skutečnou demokracii. Dejme šanci těm, kdo projdou tímto sítem, a dejme jim oprávnění k tomu, aby mohli rozhodovat, aby měli odpovědnost, aby mohli žít. Prosím. Já teda, já si znáte Milošce, v podstatě jste odpověděli na to, co jsem se skoro chtěl zeptat, ale já ještě tady jednoho řeknu tady kolegu, jestli tak můžu nazvat. My jsme byli na setkání, kde se ty lidi ptali, jak budou ti lidé, když se neznají toho člověka z těch 10. A já jsem jim řekl, už jenom tady z vás, z 20 lidí, protože tam bylo asi 25 lidí na tom setkání, nikdy jsem je neznal. A už jenom jsem je slyšel mluvit 10 minut a věděl jsem, že to jsou lidi, kteří by tam mohli jít. Protože morálně jsem cítil, že ty lidi, a pokud by ten člověk selhal, tak můžu odvolat, což je obrovská výhoda. Takže to je obrovská výhoda toho volebního systému, kde vlastně on prochází pěti kolama, je pětkrát odvolatelný na ty nejvyšší pozici. A ta kontrola toho, jestli činí dobře nečiní, to člověk cítí. Jo? Prostě vidí, co dělá, vidí, jak se chová a na spoustě těch lidí vidíte hned, po těch 10 minutách, ani si nemusím být celý den, prostě vidím, jaký má hodnoty, co se mi stalo v životě a o čem mluví. A nestalo se mi to jednou, podle mě, když se setkáte s kýmkoliv, kdekoliv, tak ať se s ním neznáte, vůbec to jiný nevíte, tak po pár větách v hodnotových měnách na řadu zjistíte, že prostě není člověk. Ale já jsem to dal jenom to. Většina lidí je dobrých. Z toho já vycházím. A dobří lidé budou lnout a rezonovat s dobrými lidmi. Ne s lumpami a podvodníky. Jenom to jsem chtěl dodat. Ale ještě se omlouvám, ještě teda si omlouvám. Proč tady vůbec jsme? Proč vůbec procházíme tím, co procházíme? Proč? Dávám se otázku, jste na to částečně odpověděl. A říkám si, proč vůbec musíme procházet tím, co procházíme? Protože v podstatě se jako v tom hmotným, my bojujeme s tím hmotným, aby nás neovládlo a chceme to duchovní, to dobrý. A teď jsme tady a teď bojujeme. Já jsem na to už odpověděl. Budeme tady prostředí, které bude nádherné, tak se neposuneme. Proč myslíš, že se reinkarnujeme? Teď se vlastně vrátíme do prostředí, které je nádherné. Můžeme se tam učit, můžeme všechno. A přesto člověk touží vrátit
člověk touží převrátit zpátky do hmotnosti, aby tady udělal další krok. Proč chceš chodit do školy a učit se? Když máš potřebu poznání, tak dáš na stranu všechno, aby si to poznání získal. Obtíže, já nevím, nesnáte a já nechci všechno, jenom aby si tu školu mohl absolvovat. A ta škola života tady je něco podobného. Je to škola poznání. Já jsem měl možnost proniknout do některých věcí a já už nemluvím o víře, ale doslova o poznání. A nejenom já, takových lidí je víc. Jsou lidé, kteří pronikli do podstaty věci. Uvědomte si, že my skutečně žijeme v trojrozměrném prostoru. A cože to vidíme? Obal na věcech. My vidíme škatulku, my vidíme člověka a vidíme jeho vnější obrys. Nevidíme do toho člověka. A přijdete k člověku, který se nazývá léčitel. On se na vás podívá a hned ještě nezavřete dveře, tak řekne, no tak co ty ledviny? Jak to, že to ví? Jak to, že do vás vidí? On má snad jiný oči než já. Vidí. Ale jiní jdou dál. Oni vidí do vaší podstaty. Oni vidí, kdo jste. Čím jste. Oni jsou schopni vám říct i karmu vašeho života. Vaše předurčení. To je vlastně systém čtvrtého rozměru, který je vlastně kolmé ke třem ostatním. A to je ten čtyrorozměrný svět. Bláboli o pátý demenci, desátý, padesátý, jsou skutečně jenom bláboli. Tohleto je něco, do čeho my teprve budeme vstupovat. A my budeme vidět potom ze čtvrtýho rozměru i přes životy. A pak nám to bude úplně jasné. Ale napřed se musíme naučit odpovědní, protože jinak se nedostaneme veš. Morální hodnoty nás tam nepustí. To znamená, že v podstatě zatím nikdo nedokáže vysvětlit, proč vůbec ten svět nad námi vytvořil ten hmotný svět, v kterém se teďka my snažíme udělat pořádek. No, snažíme se i proto, protože my jsme se dostali kousek dál. A my chceme pomáhat těm druhým, protože pomáhání je smysl života. Přišel jsem Kristus. Bylo jasné, že touto hmotností neprojde jen tak bez poskvrny. V podstatě se dalo téměř s jistotou tvrdit, že tady zahyne a zahyne dost špatnou smrtí. A přesto, ne že to risknu, on se vlastně obětoval. Ale vedle toho Krista jsou spousty dalších a dalších lidí, kteří proto, aby pomohli divným, to udělají. Konec konců třeba existuje nějaká zvláštní situace a jeden člověk se obětuje, aby zachránil ostatní. Nemusel se obětovat, ale udělá to. On zaplatí životem nebo něčím ještě horším, utrpením. Přesto to udělá. A my vlastně jsme jakoby... No, komunisti říkali, že jsou předvoj lidstva a ne, oni samozřejmě byli úplně něčím jiným, ale my jsme skutečně tím předvojem, který chce pomáhat tím druhým. A jestli tato nákaza, dále se to tak říct, se rozšíří, zaplať pánu za to a v tu ránu si budeme pomáhat všichni a dostaneme se velice rychle úplně někam jinam. Ne-li, pak Bůh nám buď milostí. Já bych reagoval na vás. Já se s tím setkávám taky, protože lidi vždycky takhle tu otázku vznesou. Já v tom vidím obavu těch lidí, kteří vlastně v tom prvním kole mají možnost ovládnout toho člověka, který ho delegují nebo kterému ten hlas dali. A pak se vlastně bojí, protože jsme naučeni se bát a žijeme ve strachu, pak se bojí, jestli on za ně v tom vyšším kole vybere opravdu toho dobrýho, s kterým tam třeba sedí den, dva nebo tři a že vlastně už to nerozhoduje ten člověk, který tam delegoval toho svého zástupce. To, já to takhle vnímám, že vlastně je to všechno o tom jakoby
se zamyslet nad tím, že vlastně ten člověk vlastně je jedním delegátem, kterýmu člověk opravdu tu nebojte říct důvěru nechat mu tu důvěru vlastně, aby ji mohl použít a dát tomu dalšímu. Jo. Je to vlastně jako když se vám pokloním a řeknu, popřeju vám dobrý den a usmíju se na vás, tak vám předám něco. A vy, když to předáte dál, tak se to vrátí v obráceně k vám a tak dále. Jako dát tomu člověku tu důvěru, tu možnost to dělat, nebo to vás vlastně tam zastupovat. Já si myslím, že to je takový ten počin. Dáváte morální hodnotu, ne pro peníze, ne pro moc. 100% s tím souhlasím. Já spíš jsem tady poprvé, ten systém slyším poprvé, takže jako člověk, který má rád spoustu informací k tomu, aby si to nějak vyhodnotil, tak se spíš ptám na něco možná, co vy jste slyšeli jistka. Takže se ptám na ten systém, z hlediska toho, když ten člověk je do druhého kola, jak bude vybírat to lidi, jako vy srdcem, to je nejlepší volba za 5 minut. Všichni v tom druhém kole jsou vybrány jeden ze sta. Já mám jako podobnou teorii, že ta společnost se vlastně měla tvořit na bázi vlastně těch kouly, že ty blízky lidi k sobě patří, že tam se přitahují jako magnety a mají nějakou skupinu na sobě rozhodu další. Já mám podobný systém, ale je to jiná skupinu. Už si tam podbírám co. No, takže jsme si to nějak vypovídali tady. Já prostě tím představovaným systémem je naprosto nejsympatičtější, ten de facto kmenový systém, ten přirozenější systém, dávat mandát a důvěru dalším lidem, kteří pak dávají dál a dál. A jestli teda navrhujete začít teď paralelně na tomhle oligarchistickým prostě lobbysticko-motrovským systému, paralelně s ním ten systém už začít teda dělat, anebo teda jako jenom teda se snažit přes ten systém se k tomuhle systému dostat, aby to mohlo začít fungovat. Ano, já jsem tady o tom mluvil a mluvil jsem v tom smyslu, že to můžeme dělat teď hned a dokonce jsem mluvil o tom, že to můžeme udělat ještě dřív, než budou na podzim volby. Jasně. Prosím. Já jsem chtěl jenom, abyste se zamysleli nad jednou věcí, jo? Ano. Že my pořád máme nějakou touhu mít nějakou vládu. Jo? Uvědomme si, že tuhle zemi, jako tý zemi nikdo nevládne. Tím nikdo neřídí v tom smyslu, že by jich řídil proto, aby se něco, jako aby to fungovalo. Oni se o to naprosto nezajímají. Jo? Ty jediný, co umí, přerozdělit si státní zakázky, přihrát to svým chlebodárcům a z lidí ždímat daně a zadlužovat stát. Jo? Takovou vládu my vůbec nepotřebujeme. Teď si uvědomme, že ta země funguje přesně na základě, co jste tu zmiňoval, pouhé spolupráce. Protože každý z nás obyčejných lidí musí dělat něco užitečného, aby se vůbec uživil, čili pro druhé, být prospěšný druhým. Jo, a tím pádem my jsme ještě z toho, při tom všem vydírání neskutečný, jsme schopni živit tam ty poslance, živit celou tu státní správu, jo, živit ty jejich švindly, teď už to nejsme schopni živit, jak nás zadlužujou, jo, ale všechno si to obstarat, zdravotnictví, hasiče, všechno si to zaplatit ze svýho. Jo, a nepotřebujeme k tomu vůbec žádného starostu, my to děláme, ta samospráva v tom pravým slova smyslu už dávno nastala, na to je. My už dávno se samosprávně mezi sebou chováme a jediný, kdo to vlastně ruinuje, jsou ti paraziti, kterých se chceme zbavit. Možná, že je úplně zbytečné tam volit nějaký zastupitele a kdybychom se vrátili k tomu Solnovu modelu, že prostě rozhodnou na tom náměstí, že by to bylo úplně jako bez problémů, bez rizika, že tam se něco pokazí nebo tohle. Jo? Dobře, jako, já vám rozumím. No. A teďkon reakce na to. No. Ano, máte pravdu, ale my jsme do toho ještě nedospěli. My potřebujeme někoho, kdo zabrání lidem, kteří jsou tam dneska, aby se tam vrátili. My nepotřebujeme tu vládu, ale potřebujeme vlastně to, aby jsme obnovili školství. Školství tady máme od Marie Terezie a nikoliv školství, který jsem tady naznačil. My máme zdravotnictví jako biznis, vrátit ho lidem. My máme další a další věci. My máme armádu a to je co?
cvičení zabijáci, kteří v Afghánistánu zabíjejí pastevce. My máme další a další věci, které musíme vrátit do normálu a pohlídat to, aby lidé se dostali na úroveň, která bude odpovědná. A až budou takový, pak je nepotřebujeme žádnou vládu. Takže teď je přechodný období. Ale vy jste sami řekli, že to můžeme rozjet teď hned, ještě před volbama. A ten systém bez zastupitelů můžeme taky rozjet teď hned před volbama. Na základě vlastní spolupráce na celý ten systém, na ten stát se prostě vykašlat. Pokud pakliže by se podařilo do toho zapojit, do té vzájemné spolupráce, vyžadovalo by to zřejmě i možná ze začátku nějakou svoji měnu, abychom mohli být v kontaktu s tím ostatním, jako okolním světem, začít to realizovat. V 30. let minulého století je vlastní měna postavena mimo zákon. No. My nemůžeme mít vlastní měnu. Ano, jsou města a oblasti, které dělají jako pseudo měnu, ale vlastní měnu jako takovou nemůžou mít. Přitom my, Česká republika, nemáme svoji měnu. Tady stát nevydává peníze, česká koruna je podvod, protože tam nemá být napsáno česká koruna, ale třeba koruna komerční banky nebo nějaký jiný banky. My jako stát nevlastníme nic z tohohle toho. Takže my musíme mít určitý páky k tomu, aby jsme byli schopni tyto věci dostat pod kontrolu a udržet je. Tohle to všechno, co říkáte, je pravda, ale my jsme v realitě a tu realitu musíme dostat do mezí. My se musíme postarat o to, aby naše děti věděli, co je pravda, co je lež, co je podvod a další hodnoty. A ne najednou přijít s něčím, co je diametrálně jiný. My musíme dostat lidi, kteří tady dělali zločiny, máme je trestat, zabírat, upravovat. Mně by stačilo, kdyby takový Klaus byl odsouzený na doživotní vykonávání veřejně prospěšných prací. A já bych si takhle zavnul ruce, protože tam by poprvé v životě poznám, jak jim lidi opovrhují. Protože mnozí lidé by přišli a plivali by na něj. O tom jsem se svědčil. Ale nejde o tohleto. Jde o to, aby naše děti a jiní lidé uviděli, že to nejde dělat beztrestně věci, které jsou špatné. My musíme se dostat do situace, aby jsme konali věci tak, jak my je potřebujeme dělat. Bude-li to ale samo, pak nepotřebujeme policii, nepotřebujeme vojsko, nepotřebujeme nic. Jedna z našich 17 myšlenek je zrušení armády, zrušení výroby zbraní a všeho tohoto. Vycházíme z toho, že myšlenka je daleko silnější než nejsilnější zbraní světa. Konec konců, první křesťané byli ti, kteří se kamci dostali do určitých struktur. Římani mohli dát, co chtěli, házeli je lovům a já nevím, co všechno. Nezabránili tomu. Nakonec po 300 letech vzdali tento boj a křesťanci přijali za oficiální. Prohráli. A křesťani neměli jedinou zbraň. Myšlenka je daleko silnější než cokoliv jiného. Ano, pan Ponert opět technická připomínka. Já bych reagoval jako to, co já to chápu tak, že vlastně skutečná demokracie bude vývojem. Pochopitelně, že v momentě, kdy tady bude nastoleno aspoň část toho, o čem jsme se tady bavili, tak posun bude směrem k tomu, že opravdu nebudeme potřebovat vládu. Jo, že nebudeme potřebovat, jak jsi říkal, ty pány, že vlastně ale ten se pocit, to bude řešit. Ten pocit ve společnosti je takový, už žádný pán. Jo? Já nevím, jestli oslovíte ty lidi tím, jakože zase tam budete delegovat nějaký zastupitele. My to teď vnímáme, si myslíme, že ta nenávist je jenom vůči těm politickým stranám, ale ona je možná ta nenávist vůči jakýmkoliv vlastně panstvu. Jo? Že někdo bude rozhodovat za nás. Přijmou demokracii, že sám rozhodnu odpovědně, zúčastním se sněmu a rozhodnu. Buď referenda a nemusí to jít ani tak složitě jako referendum, může to jít třeba, teď jsem si šel zajímavou myšlenku, když to dobře uděláme 100 lidí prouže, jako třeba obec podle bydliště, obec podle pracoviště, projde to tím prvním kolem ten nápad,
jo, že jako jo, že to chceme, není nic snažšího, než sbírat ty hlasy v těch jednotlivých sněmech, jestli to má podporu, nemusíme se sejít všichni na jednu. Budete mít na to čas? Na to jo, jo, určitě. Je času spoustu, všeho je dost, stačí, když ta vláda skončí. Jo, a když dál se budeme věnovat tomu, čemu se věnujeme, jo? Protože za odříznou parazity a nemusíme... Já se ptám, budete mít čas na to, jako člověk, se věnovat každý věci v referendu, to znamená každý den přijít domů. Nebavme se o tom, jestli se bude dělat 5 hodin v práci. Budeme dělat 5 hodin v práci. A vy byste zvolil člověka, který můžete odvolat, který můžete důvěřovat, tak radši volíte systém, kdy budete muset každý den přijít z práce a sedět u toho počítače a to, co by dělal on jako jeden, bude muset dělat 100 lidí, 200 lidí, 200 lidí. Ale o tom jsem teď mluvil, že ten systém je samostátem už je první věc. Já vás přeruším. První věc, tohle to všechno, při nejlepší snaze je pouze ochutnávka. Já bych byl rád, abyste se zamysleli nad celým systémem. Tady se zmínili referenda. Já mám, řekněme, takový každoroční pobyt v Českém Banátu, což je zemí v Rumunsku, kde žije mnoho Čechů. Žijou takovým tím starým způsobem, životem. A to, co se cením, je taková ta pravda, která v nich ještě zůstává. Anyway, teď v Rumunsku bylo referendum, které proběhlo na sesazení prezidenta. Ten prezident se dopustil mnoha zločinů, krádeží, podvodů a stal se velice neoblíbený v celém Rumunsku. V Rumunsku proběhlo referendum, které 87% lidí žádalo odvolání tohoto prezidenta. Kvorum, tedy úroveň toho referenda, byla 46,25%. To je účast na tom referendu. Okamžiku, kdy to referendum se provádělo, v naší zemi, na internetu, Evropě, všude byly obrovské tlaky na to, aby Rumunsko bylo vyloučeno, aby Rumunsko bylo potrestáno. U nás vycházely rozbory o tom, že Rumunsko se kloní k fašismu a já nevím co všechno. Referendum proběhlo s tímto výsledkem. Bylo napadeno s tím, že počty obyvatel nemůžou souhlasit, protože oni měli pro referendum vybraný jedny lidi a sčítání v Evropě, které nedávno proběhlo, taky jiné. Takže se rozhodlo, že se na to soud, nejvyšší soud v Rumunsku podívá znovu. Přišlo se na to, že mnoho lidí v tom referendu vůbec nemohlo existovat, protože dávno zemřeli, opustili Rumunsko a podobně. Když se to znovu přepočítalo, tak to vyšlo na 59,75%. Taková roba. Nejvyšší soud v Rumunsku prohlásil, referendum je neplatný. Evropa včetně nás zatleskala. Ano, vítězila demokracie. To je, prosím, to, proč já kladu důraz na to, aby tady ty ochrany byly. Protože ty potvory se sami nevzdají. Můžete se podívat na kohokoliv. Všichni tvrdí jednu a tu samou věc. Můžou říkat cokoliv, ale jak nám sáhnou na majetky, tak vážení, tak to ne. A cože my to budeme dělat? My budeme říkat, že jsou to zloději. Kdo vlastně po revoluci tady měl majetek? Nikdo. Co se děje třeba teď v té církvi? Pokud mě je známo, tak Josef II. Syn Marie Terezie církvi majetek odebral. Dekretem jim to znárodnil, nebo zestátnil, tenkrát by se dalo říct. A od té doby byli všichni kněží, jenom zaměstnanci státu. Tenkrát existovalo stát, který se jmenoval pouze Rakousko. Od roku 1860 existuje Rakousko-Uhersko.
Takže od Rakouska přes Rakouskou Uhersko, přes první republiku, protektorát, komunistický Československo až Českou republiku, kněží byli placeni jako správci tohoto majetku. A ejhle, najednou tito správci jsou vlastníky. Zrovna tak jako v Rumunsku, kde najednou skoro 60% je neplatných. Takže my jsme kde? Mně to připadá jak u blbech tohleto. My musíme mít sílu v lidech, kteří skutečně se tomu postaví a vzepřou. Jestliže za pár let, nebo desítek let, nebo set let, já nevím, budou ty lidé na takový úrovni, že to nebudou potřebovat. My nepotřebujeme skutečně, aby nám někdo vládnul. K čemu? Čemu je mi nějaký ministr? Já ho ani nemusím znát. Ale když si lidem stačilo 10 let, tvrdím, že stačí 100, 200, 300 základních zákonů a niance mezi nimi se přikryjou duchem zákona. Sleduju televizi, noviny, spoustu věcí, protože mě to jako moc nezajímá a že se jako spíš snažím nabalovat na okruh lidí, se kterýma je mi docela jakoby dobře, takže se ten okruh neustále jakoby zvětšuje nás víc a víc, tak jestli to naopak spíš nepůjde. Já spíš jsem pro tu teorii toho samovolného jakoby nějakého procesu, než že budu, možná ty volení zástupci je rychlejší metoda, jak tomu rozpět. Ne, ale nejde. My nevnucujeme nikomu nic, pokud ty lidi nebudou chtít sami. Tak já to řeknu úplně natvrdo, tak všichni my tady jsme nahraní. Pokud s námi nikdo nebude chtít a nikdo nám nebude rozumět, tak my jim to můžeme říct všem tohleto, co říkáme. Ale pokud oni řeknou, ne, já chci radši tohleto. Já mám technickou věc. To, co jste říkal, je právě ono. My to chceme urychlit tím, že věříme, že to nevolební zákon zlomí ty svazky politiky a bez něj jsou anemorálností, která vlastně je v tom všem zaklopená, protože nezodpovědnost jejich biznesem propojení, velice rychlá distribuce informací a podvodů vlastně skrz ty politické strany. Jako, věříme, že tohle právě je to, co kazí tu společnost a věříme, že když se to změní, takže tady sice bude jakási vláda, ale v podstatě to budou jen správci zodpovědní, kteří nám dovolí to, že my si budeme dělat svým věcem, a oni se budou věnovat poctivě tomu, co mají, protože když by dneska fungovala smysl politické strany, že se v ní budou združovat lidé, kteří budou profesně nastaveni, ať už kapitálově nebo sociálně, a budou profesně a především morálně nastaveni, tak potom se vlastně dostáváme k tomu, že vůbec tady nemusíme být, že on to tak není. Je to struktura podvodníků, který velice dobře vědí, že ten systém má obrovské slabiny. A že oni ty slabiny využívají v prospěch svých financí anebo korporací. To je ten problém. A to pan promluvil podnikatel. A já bych vám chtěl tady předat slovo a tamhle našemu kameramanovi, protože i on má právo mluvit. A já se mu omlouvám, protože jsem ho přelížel. Dobrý, dobrý. No, já bych spíš chtěl teda jenom říct, co se mi stalo minulej týden. A ono to dost souvisí s tím, co se nám teďka děje, co znamená upozornit zpátky na ten příběh, vlastně, který některý z nás tady dohromady už několik měsíců nebo asi rok prožíváme. No. A tak si to otočím. No a zkrátka se stalo to, že, jak si mnozí pamatujete, tak tady byl v březnu Hordur Torfason z Islandu. No a za mnou přišel chlapík z Německa, právník, který ale tady žije v Čechách, možná jste ho některý tenkrát viděli. No a že ho teda ten chlapík zajímá, ten Hordur, a že by chtěl připravit nějakou prezentaci, tak jsem teda přidal to DVDčko, k tomu ještě nějakých pár informací. No a on pak povídá, že je v kontaktu s lidma, kteří jsou ze skupiny Veřejnost proti korupci. Ale pak je tam ještě to druhé sdružení, které se jmenuje Nadační fond proti korupci. Co ještě některý víte, že jsou to lidi jako Janeček, Marvanová, potom nějaký právník jménem Hulík, ale on ještě jakoby hodně zlížel k Babišovi. No a takže z něj potom vypadlo, že vlastně přemýšlí nad tím, že by toho Hordura pozval a zaplatil mu cestu zase sem do Čech.
a někdy, nejspíš někdy na ten listopad. A když jsem mu teda vyprávěl jednak, že ty lidi z těchto těch skupin protikorupčních jsou z různých důvodů nedůvěryhodný a prostě s tím, jakou s ním my máme zkušenost, tak se nechtěl k této naší skupině přidávat. Jo? Nepřipadalo mu to moc sympatický. A já jsem jako si říkal, fajn, prostě ta pravda, která, nebo na který pracujeme my, o kterou se, nebo a ta pravda, na který pracuje ten Hordur Torfa, tak jsou dostatečně silní, aby těmhle s těm tlakům odolali. Jo? Takže v první řadě je to informace o tom, že tady se tohle to děje. Jo? A že je možný, že prostě ty lidi dají dohromady dost peněz, nebo se což mu to nejde, prostě se zkrátka rozhodnou, že ho sem pozvou. A takže by bylo dobrý trochu se zamyslet nad tím, co v tom případě udělat, nebo respektive já si to dovedu představit, že, jo? Že je možný s tím Hordurem zase obnovit ten kontakt, že jo? Vysvětlit mu situaci a tak dále. Jo? Takže teďka by, říkám si, bylo by trošku dobrý se na touhletou relativně blízkou budoucností zamyslet, co se všechno tady v té zemi může dít. To je vlastně otázka, no, na to se ptám. Když jsem přijel poprvé, tak já s přáteli, kteří jsou i mezi námi, jsem dosáhl toho, že jsem mu sem pozval, cestu jsem mu osobně zaplatil. Já jsem šel do rizika s tím, že ty peníze už nikdy neuvidím. A to samé s obytováním a podobně. Do hry okamžitě začaly vstupovat síly, které to chtěly znemožnit, které chtěly, aby byl ubytován u nich a podobně, což jsme nechtěli dovolit ani náhodou. Pan Torfa mě osobně zná, vítali jsme ho na letišti. A spolu tamhle s panem Ponartem jsme ho z toho letiště odváželi. Já se domnívám, že pokud sem přijede, tak v okamžiku, kdy s tím promluvíme, tak jsme schopni dosáhnout toho, že minimálně znejistí, s kým, že se to dal dohromady. Toho 15. března tu velkou demonstraci na Václavské náměstí svolala skutečná demokracie v zastoupení pana Ponerta pod hlavičkou Národní rady. Tehdy pár dní předtím se trhla Holešovská výzva jako konfidenti, zrádci a podrazáci. Konec konců zrada je asi naší národní cností nebo necností. A oni, ani jsme to spozorovali, tohoto Torfu tenkrát, protože on se v tom neorientoval, vzali do auta a odjeli do televize. Pan Popelka a spol procházeli kordonem policejtů jako nůž máslem. Nikoho z nás tam nikdo nepustil, my jsme měli absolutní zákaz všeho. Ale viděli jsme Torfu za sklem, v tom téhle televize. Pan Torfa na nás koukal jako uzjevení s tím, jak to, že nás nepouštějí. Jak to, že my, kteří jsme způsobili to, že přiletěl do České republiky, že směl promluvit na Václaváku, všechno jsme to zprostředkovali, jsou najednou odstaveni. Ono mu to postupně docházelo. A já si myslím, že když sem přijede znovu, takže už nebude zapotřebí nějaký dlouhý vysvětlování. Pochopí, že je tady několik skupin, které jdou pro a některé proti. Konec konců byl to on, kdo nás předtím varoval. Říkal nám osobně, že to nemusí probíhat tak hladce. Takže má odpověď je na to, že ať už sem přijde pod hlavičkou kohokoliv, my jsme těmi, kdo jsme s ním přišli do kontaktu. Já osobně na Slovensku, na té poslední gorila, která byla významnějšího charakteru, jsem mu předložil 17 myšlenek skutečné demokracie. Já vám všem můžu říct, že ten člověk žasnul nad tím, kým jsme. A jak daleko jsme se dostali. My máme jeho plné sympatie a plnou jeho důvěru.
jako bylo by dobrý, kdyby přijel. Určitě, jako to, jako mít ho tady zase 17-18, jako super, super věc, jako každopádně. Jako, jo. Akorát, že teď už, když to řeknu, jsme poučeni, jo, za těch půl roku, tři čtvrtě roku, nebo těch půl roku jsme se poučili, takže konec konců už na to nebudeme zase jakoby sami, protože myslím si, že u toho budete nějakým způsobem jakoby nápomocný taky. Takže... A my jdeme se zvednout zítra na banku, protože na to zatím nemáme. Jo, takhle dáme. Kukli ještě nějakou. Samozřejmě bylo to super, no, jako určitě. Jasný, akorát jako říkám, tady se teďka rozjela tahle ta hra, jo, že my na to prostě nemáme peníze, pochopitelně, že jo. Ale jsou lidi, kteří na to ty peníze mají, ano. Ale že jo, jsou to gauneři. Já to řekl, oni už používají takové věci, že dneska za mnou přišel člověk, který byl oděnej de facto, jak, když bych to řekl, jak člověk, který žije v popelnici. A přišel, jako doslova, přišel za mnou dneska na Staroměstský náměstí a říká mi ahoj Zdenku, tak já jsem koukal, jak jako dobrý den a tak dále. A on zas, a začal na toho Janečka, už si za něj byl. A já to popíšu, jako to je, oni mají kancelář vlastně pod americkou ambasádou, to znamená tam je, a v tom baráku je ambasáda nějakého státu. Teď neřeknu. V tom, co oni sídlejí. V tom, co oni sídlejí. Je to před americkou ambasádou po levé straně. Je tam zlatá cedule, jako teď nějaká ta ambasáda tam. A člověk vejde dovnitř a oni tu kancelář mají vlastně v tom přízemí po levé straně, to znamená, jde člověk doleva chodbou a já jsem tam zaťukal, otevřela mi paní, tak jsem řekl dobrý den, já jsem Zdeněk Poner, já bych rád šel za panem Janečkem a rád bych se s ním o něčem promluvil, dělám jako skutečnou demokracii na náměstí, jako mluvíme k lidem, 15.3. jsme tam měli lidi a tak jsem sem přišel jako, no to musíte nejdřív napsat mail, ten mail si nepřečte pan Janeček, ale jeho poradce, a tak dále. A jako, takže v tom okamžiku jsem zjistil, že víceméně jenom hezký název nestačí. Jo? A od toho už to jako i beru, protože svým způsobem tam, kam chodil Antonín Mareš vlastně před 5 lety a tak dále a ten chodníček šlapal, tak vlastně já jsem tam šel po 3 letech po něm a tak jako ty lidi nechtějí. A ještě něco doplňuji. Člověk by je zbavil vlastně toho jejich ideálu, toho mamonu, protože člověk, který má miliardu, tak jako tomu Ponertovi, já osobně jo, bych tomu Ponertovi dal milion a kdybych tak mi ukáž, jak hraješ, ukáž to, co umíš, jo, jako, bych užíval toho života jako v tomhletom duchu, ale tyhle ty lidi ne, ty to mají jinak, takže jako takovýmhle lidem těžko věřit. Já jenom teda ještě doplňuji jednu věc, já si myslím, že tady jsou snahy. Nemůžeme si vykládat o tom naivně, že ten systém, pokud takhle dobře funguje a přemění lidskou energii na energii finanční, jejich, pro jejich prospěch, tak prakticky oni si ohlídají to, aby eliminovali, pokud se cokoliv stane se jakýkoliv zlom, protože oni mají ty lidi, kteří sice slouží tomu zlu, ale ty lidi mají mnohýho, oni tak kradou pro sebe, že vlastně jako likvidujou v očích lidí celý systém, ale to je jejich cesta. Prostě dobrý lidi na to, aby nekradli pro sebe ve špatném systému, nelze sehnat. To je nesmysl. To myslím, že si děláme právě o tom iluze, že oni nechtějí, nebo oni chtějí eliminovat nebo minimalizovat ztráty, pokud se cokoliv stane. Takže to je to, že se snaží stahovat lidi, myšlenky, zakazují nám mluvit. Není nebezpečný Poner na Tanicách, ani Mareš, ale ty myšlenky, které chceme dát lidem, tak to je pro ně to, co je pro ně v podstatě dilotinu. Takže to je jenom tak jsem doplnil, asi jsem cítil potřebu. A pořád tu jakoby v sobě se v té teorii, jakoby v té separace, jakoby tou pozvolenou cestou, teď to řeknu jako na to přirovnání toho Ježíše, nevědí, co činí. Že v podstatě, já to říkám kradou, ničej zdravotnictví, ale postupem třeba na postupem těch přátel, co se stýkáme, jakoby uříznou nevědomosti, já se fakt nekoukám na televizi, než když si
jsem četl z podlásky noviny, jestli to nečtu těhle noviny, žiju si nějaký, jakoby, nechci říct svůj svět, co se parázím, ale snažím se, jakoby, potkávat víc lidí, který, jakoby, zatávám. Nebojte si, že to nebude stačit, že ten... Možná ne, ale já si myslím, jako, trošku cítím v tom, jako, že tady je nějaká síla, ale se proti tomu silou taky. Mohlo by některý věcí, to jako je potřeba, ale jestli to nejde na to, se to nebude, jako, to lásku. Nebo, a nebojte já, se, mě, jako, prostě to, nevím já. Nebojte se toho, že ta komunita nás tím bude průběžně s tím měním světa, jakoby, pořád. Ale problém je v tom, že... Ne, ale já si právě myslím, že ta komunita bude v málu, protože ten materialismus, který je do lidí tlačený skrz média, ty supermédia, ty mass media, tak v podstatě nám nedovolí se víc rozvědom. A my budeme pohlížet na to, že ten svět od nás umírá. Já si myslím, že právě potřeba, aby my, kteří máme tak nějaké nastavené hodnoty, jak chceme, aby to fungoval ten svět na základě těch základních hodnot. Takže bychom měli se snažit probouzet ty ostatní jakýmkoliv způsobem, nenásadným samozřejmě, ale jakýmkoliv, prostě proto jezdíme i tím ozvučeným autem a proto se snažíme na těch náměstích, který jdou poutat, protože oni jsou letargy a nechtějí dneska chodit volba, dneska to se říkají, já nejdu volit, protože mám koho, protože to je prostě svota dobytka. Ale na druhou stranu vědí, jak z toho je, protože oni sami jsou utrápeni tím, že vlastně přijdou z práce, vidět ty zprávy, které by se nebudáte, nebo je nechtějí vidět, ale oni nechtějí vidět, ale problém je, že tohle je to, co oni potřebují. Takže existují dezinformace a na dezinformace existuje kontrainformace a pak se v těch informacích, když scháníte, jako by znejte. Chodíte do práce? No, jako máte práci? No, já mám svobodní povolání. Jo, no tak to je. Vážení přátelé, dobře konec našeho setkání. Dovolte mi, abych na závěr přečetl 17 myšlenek skutečné demokracie. Ne každý je s nimi seznámen. A myslím si, že hloubka těchto myšlenek skutečně stojí za to, aby se uložily jako poslední slova ve vašich srdíčkách, aby zazněly i na videu, které bude distribuováno. První bod. Nebo první myšlenka je právo na důstojný život. To zahrnuje právo na přiměřené bydlení, možnost kdykoliv se dovolat práva a spravedlnosti, a to bez ohledu na cokoliv. Finanční situace, promlčecí lhůty nebo cokoliv jiného. Právo na vzdělání, a to celoživotně. Právo na důstojné finanční zajištění v době nemoci či stáří. Důchodu, nebo v době neschopnosti se zajistit prací. Právo na důstojné postavení v pracovním poměru ve vztahu zaměstnavateli. Musí se jednat o partnerský vztah a ne o vztah otrokář. Právo na vyjádření svých názorů a myšlenek. Druhá myšlenka nebo druhý bod. Změna způsobu voleb. Zruší se politické strany jako takové, lze je změnit na zájmové kluby. Tímto zrušením je míněno odstavení od politické moci, ne zrušení jako en bloc, oni můžou samozřejmě existovat i nadále. Volby se budou provádět od spodu, to je v rámci obce. Úspěšní kandidáti postoupí do dalšího oblastního kola, kde si mezi sebou zvolí zástupce. Tito zástupci postoupí do okresního kola, těch zástupci do dalšího a zástupci těchto zástupců opět, až se naplní i státní instituce. Pro Českou republiku při klíči 100, 10, 10, 10, 10 stačí maximálně těchto 5 kol. Třetí bod. Striktní oddělení výkonné, zákonodárné a soudní moci od sebe navzájem. Zákonodárná moc musí být vytvořena z odborníků na slovo vzatých. Vytvoří se 100 až 200, případně až 300 základních principů neboli zákonů, které se může naučit a zvládnout každý. Zbytek se přikraje duchem zákona. Výkonná moc může být mocí, která vzejde z voleb. Dokonce lze dočasně tolerovat i současné strany na rozdíl od zákonodárné moci. Striktní dodržování zákonů je naprostou samozřejmostí.
Soudní moc musí být mocí, která podléhá trestní odpovědnosti, stejně jako moc výkona. Bude provedena pouze tak, že bude mít pouze dva stupně. Základní, kde proběhne soud, vyšší, ke kterému se lze odvolat. Stane-li se to, pak ten, kdo toto odvolání vyvolá, bude v případě neoprávněnosti potrestán. Odsouzený vždy zvýšením trestu pohrdáním soudem a soudci prvního stupně nepodmíněným vězením. Pokus o odsouzení nevinného. Jinými slovy, soudci půjdou do vězení. Soudce musí určit vším, čím je, svým jménem, postavením, majetkem. Pak to bude soud a ne fraška. Za čtvrté, odvolatelnost všech zvolených zástupců a to kdykoliv během jejich mandátu. Odvolatelnost musí být během celého mandátu toho kterého zástupce. Každý bude průběžně hodnocen, například třeba i na internetu. Pokud jeho kvorum klesne, bude automaticky odvolán. Odvolán bude rovněž i tehdy, když ti, kteří ho delegovali, se usnesou na jeho odvolání pro jeho špatné zastupování voličů nebo z jiného důvodu. Zástupce musí být chápán za všech okolností jako ten, kdo pracuje ve prospěch druhých a nikoli svůj. Pokud se tomuto principu zpronevěří, musí být nahrazen někým jiným. Za páté, zrušení reklamy ve všech jejich formách. Přejít na informace. Zrušení lobbingu. Reklama se stala magií. Jde pochopitelně o černou magii se vším všudy. Tento systém se nepřiměřeně zapisuje do podvědomí každého jednoho z nás a tím z něho dělá otroka. Reklama začala používat dokonce zakázané praktiky ve smyslu skryté reklamy, což je reklama, která se vysílá tak, že na obrazovku televizoru není, na obrazovce televizoru není vidět a svou intenzitou se zapisuje do podvědomí člověka. Tyto praktiky jsou nebezpečné životu. V Japonsku dokonce vedly k úmrtí dětí a proto byly celosvětově zakázány. Pochopitelně mimo naši republiku. Požadujeme místo reklam přehledné informace, které si kdykoliv, kdokoliv může vyhledat a které nesmí mít formu současné reklamy, ale bloků, které jsou komukoliv k dispozici a které, pokud o ně projeví zájem, neprojeví zájem, se nesmí zobrazovat. Je snad jasné, že do reklam patří i všechny billboardy a jiné vývěsné tabule či upoutávky. Je rovněž pochopitelné, že bude zakázán jako jakýkoliv lobbying a vše s tím spojené. Něco takového je pod úrovní člověka v současnosti. Za šesté. Stoupající odpovědnost úřadu musí vyvolat i stoupající trestní odpovědnost všech zvolených zástupců. Tedy, čím vyšší úřad, tím větší odpovědnost, kterou nese daný zástupce lidu, tedy úředník. S vyšším úřadem stoupají i nároky na daného zástupce a on musí být na to náležitě vybaven. Vedle nároků čistě profesního charakteru zde musí být i schopnost morálního a etického chování, vyjádřena příslušným stavem emoční inteligence, což mu umožňuje řešit věci z hlediska moudrosti. Selhání takového člověka je selháním, které je už v zárodku nutno chápat jako podvod. Něco takového musí být náležitě potrestáno. Trest se vzrůstajícím úřadem musí mít i vzrůstající hlazanci. Takže úředník, který je v nejvyšších úřadech, musí být potrestán těžkým trestem i za to, za co by normální člověk dostal jen napomenutí. Nejvyšší zástupce lidu, tedy úředníci v nejvyšších postech, musí být na slovo vzatí odborníci v daných oborech a zároveň i moudří lidé. Za sedmé. Naprostá netolerance ke všem trestním činům zvláště ve vztahu ke korupci. Zástupce lidu je zástupcem proto, že je mu svěřena důvěra těch, které zastupuje. Selhání v tomto smyslu je selhání, které je nehnutelné. Proto zde bude uplatněn zvlášť přísný metr.
Samotné odsouzení je pak nutno věnovat selhání ve smyslu korupce. To je z hlediska úřadu jedno z největších selhání a patřičný zástupce lidu úřední. Musí být okamžitě vyřazen z možnosti služby lidem a jeho trest musí být příkladný. Za osmé. Veškeré přírodní bohatství je vlastnictvím lidu. Nejedná se o znárodní, jak mnozí, nebo komunistické postoje, jak mnozí mi argumentují. I vzduch je vlastnictvím lidu. Vše, co lze prohlásit za přírodní bohatství, musí být také chápáno jako bohatství lidí zde žijících a v širším slova smyslu jako bohatství všech lidí světa. Toto bohatství nelze vlastnit. Lze ho pouze využívat současným soukromým sektorem, ale jeho vlastnictvím byl a je lid. Za toto bohatství je nutno vedle nerostného bohatství, jakým jsou rudy, uhlí, nafta a další, považovat i veškeré povrchové bohatství, jakým je například voda, hory, národní parky a obecně příroda jako taková. Je jim pochopitelně i to, co označujeme za vzduch a atmosféru obecně. Jakékoliv znevážení, znečištění či sobecké používání na úkor ostatních je naprosto nepřijatelné. Za 11. Vytvoření skutečně občanského zákoníku a skutečně pracovního zákoníku práce. To trošku přeskočím, protože je všem jasný, že to, co tady je, je paskvěl. Za 12. Podpora veškerého občanského snažení a občanských iniciativ, a to včetně podpory podniků, které se na tuto činnost zaměřily. Je snad pochopitelné, že budeme tyto věci podporovat. Občanská iniciativa je to, co je základem demokracie. Je to nejenom základ, ale je to i toto, je to to, co demokracii může dále rozvíjet. Proto je naprosto nezbytné vytvořit stav, kdy tyto instituce se nejenom mohou rozvíjet, ale dokonce i určovat dění v naší zemi. 13. bod u mnohých vyvolává dost silnou reakci. Oč jde? Zrušení továren vyrábějících zbraně, zrušení profesionální šoldátské armády, propagovat vyrušeně mírovou politiku. To, že zabíjení lidí je nemorální, je snad jasné. Proto není ani možné, aby se zde existovaly továrny na zbraně. Ty naopak musí být zlikvidovány, a to včetně o něj zbraní. Válka je něčí, co musí být jednoznačně postaveno mimo zákon. Zbraně mohou být pouze lovecké a dočasně i zbraně pro potřebu policie. Jejich zajištění ale není možné provádět v továrnách, ale pouze ve strojírenských dílnách, a to pod kontrolou. 14. bod. Zdravotnictví vrátit lidu a nadále ho chápat jako službu lidu. Zdravotnictví musí být dostupné všem a musí být bezplatné.
Za 15. Vrátit zemědělství do stavu, v němž je možnost hospodařit na soukromých statcích. Současný stav otrockého vazalství musí okamžitě skončit, jak to provést jsme několikrát deklarovali. Změna školství. Pro systém školství je nutno zvolit zcela jiný přístup. Škola musí být chápaná tak, že se jedná o výuku žáka jako takového. Tudíž současné vzdělávací prostředky, které ve svém principu se nezměnily od Marie Terezie, musí skončit a tak dále. 17. bod. Zavedení ekonomické reformy Schlimbachova typu. Tím bude dosaženo zrušení ekonomických krizí, nezaměstnanosti, státního dluhu, úroku a finančních spekulací, korupce a nouze, udržitelného růstu, cizích finančních zdrojů, prodlužování odchodu do důchodu, nedostatku času na sebe a svoji rodinu, složitého daňového systému, lobbingu a různé reklamy. Můžeme o mnohých věcích diskutovat, ale jsme ochotni o nich diskutovat tak, že je budeme rozšiřovat a stavět výš. Nejsme ochotni k tomu, aby jsme tyto věci rušili, jak nám mnozí nabízejí a chtějí. Toto je základních 17 myšlenek skutečné demokracie. Já vám děkuji za pozornost, je za 9:05, musíme to tady ještě uklidit. Jsem rád, že jste se dostavili a ještě jednou děkuji vám. Ať se máme všichni.